Jak zlepšit sexuální život ve vztahu? Ohledně téhle otázky mám dvě jistoty. Za prvé, kladou nebo kladli si ji snad všichni, alespoň v určitých obdobích svého života. A za druhé, není pochopitelně stejná odpověď pro všechny. Ale navzdory tomu, že pro každého bude odpověď trošku jiná, vidím tři důležité pilíře, na které je důležité, aby se zaměřil každý jednotlivý člověk, který chce zlepšit svůj sexuální život. A o tom bude dnešní video. Jmenuji se Denisa Ria Palečková a lidem pomáhám v oblasti intimity, vztahu a osobního rozvoje od roku 2002. Mými kurzy naživo i online prošly desítky tisíc lidí. A já mám velkou radost, že se i s tebou můžu podělit o další inspiraci. Jak zlepšit sexuální život ve vztahu? Nepochybuji, že mnoho žen i mužů napadne, že kdyby jejich partner či partnerka dělali něco jinak a lépe, tak nepochybně sexuální život bude krásnější a šťavnatější. Například, kdyby mě víc hladil, kdyby si se mnou víc povídal, kdyby mi dal víc času, a kdyby se o mě víc zajímal, kdyby byl vnímavější, kdyby byl přítomnější, a nebo kdyby byla víc sexy, kdyby si na sebe vzala nějaké super prádlo, kdyby mi ho víc doplň za sebe, a kdyby jsme k tomu mohli pozvat ještě její kamarádku, a kdybychom mohli mít sex častěji, nebo kdybychom mohli mít sex méně často a tak dále. V první řadě ženy i muže napadá, co by měl změnit ten druhý. Ovšem odpověď většinou najdeme, až když začneme u sebe. A skutečně to má význam. Stejně nakonec se může změnit i chování toho druhého, ale je důležité začít u sebe, protože tam máme skutečnou moc změny. A vnímám, že vždy máme my sami prostor na to, abychom rozvinuli sebe dřív, než začneme rozvíjet partnera či partnerku. Co vnímám jako naprosto klíčové a jako úplnou základnu pro zlepšování sexuálního života je sebepoznání. Sebepoznání na mnoha rovinách. Pochopitelně v kontextu sexuality je to sebepoznání na úrovni vlastního těla, vlastních intimních prožitků, na co moje tělo reaguje, co mě vzrušuje, co mě naopak zavírá a tak dále. Ovšem, tahle otázka je mnohem širší. Má mnohem víc souvislostí. A ve výsledku to není jen sebepoznání na úrovni těla a sexuality, ale je to sebepoznání v tom nejširším slova smyslu. Jak funguji, co cítím, jak komunikuji, co prožívám, co potřebuji, co nechci v intimních i dalších oblastech našeho života. Já možná začnu od sebe, protože když já jsem si poprvé vědomně začala pokládat tu otázku, jak zlepšit sexuální život ve vztahu, taky jsem potřebovala začít od sebe. A mě v té době bylo 20 let a měla jsem to štěstí, že jsem začala jezdit na kurzy, kde jsme se učili o vědomé sexualitě, jenže to nezahrnovalo jenom vědomou sexualitu. Pro mě to byla škola hlubokého sebepoznání a oživení sebe. Já jsem v té době byla velmi zaražená, zamrzlá, uzavřená, odpojená od svého těla, odpojená od svých pocitů. A tohle, dnes si troufám tvrdit, bývá do velké míry standard v naší společnosti. Aniž bychom si to uvědomovali, máme tendenci umlčovat velkou část našich pocitů, velkou část našich potřeb a odpojovat se od svého těla.
což často má i velmi dlouhý příběh. Může to sahat do dětství, můžou za to často různá zranění na duši, na těle, která jsme zažili jako děti, jako dospívající i jako dospělí. A to nás bohužel vede, nebo může vést, k určitému odpojení se od svého těla, od svého prožívání. A pak, když jsme odpojení od těla, když jsme odpojení od svých pocitů, když máme své tělo a pocity stlumené, tak není divu, že nemáme takové prožitky, které bychom si při sexu přáli. A to je ta rovina, kterou je často velmi důležité zahrnout, i když by nás na první dobrou nenapadla, a můžeme mít tendenci začít sexualitu zkoumat a rozvíjet skrz to, že začneme studovat erotogenní zóny, a že se začneme zabývat vzrušováním a tak dále. Moje doporučení je jít na to od lesa a skutečně si dát ten prostor pro hluboké sebepoznání a ukotvení v sobě. To znamená i, že se přestaneme za sebe stydět, za své pocity, za své potřeby, že si posvítíme někdy i do těch nejtajnějších zákoutí naší duše a dovolíme si být obnažení nejprve sami před sebou a pak i před partnerem či partnerkou. Obnažení a nejenom ve smyslu fyzického obnažení, ale i obnažení svých pocitů, obnažení své duše. A to je taková základna. Musím říct, že tohle není jenom moje osobní zkušenost, ale protože lidi provázím už tak dlouhou dobu, a tak vidím, že se tento vzorec opakuje znovu a znovu a znovu, že na cestě za plným, bohatým, šťavnatým sexuálním životem často potkáváme hluboké pocity v sobě, zranění, která jsme v sobě potlačili, potlačené pocity, pocity osamělosti, pocity frustrace, pocity, že mě nikdo nemá rád, pocit, že nemám hodnotu a tak dále a tak dále. A když si dovolíme se s tímto konfrontovat, vynést to na světlo, prožít, pustit, tak teprve pak skutečně vstupujeme do své vnitřní síly a sebedůvěry a už nemáme takový pocit ohrožení. Už se nebojíme být vidět někým druhým, protože vidíme sami sebe a plně stojíme za sebou. Navíc se naučíme být k sobě upřímní a laskaví a to se pak zrcadlí i do všech dalších vztahů. Já o tomto tématu tak dlouho mluvím, protože je skutečně zásadní a je těžké mít hezký sexuální život, pokud my nebo náš partner máme tyto věci v sobě uzavřené. Pokud utíkáme před svými vlastními pocity a většinou se pak ztrácíme v myšlenkách, nejsme plně pozorní tady a teď. Spousta věcí nám může vadit, protože nás na podvědomé úrovni ohrožují. Bereme si věci osobně, protože pochybujeme o své vlastní hodnotě, můžeme se urážet a můžeme být zranění, když partner něco udělá nebo neudělá a tak dále a tak podobně. Proto ta základna ukotvení se v sobě, zdravá sebedůvěra, láskyplný přístup k sobě a ke svému tělu je to nejlepší, co pro sebe můžeš udělat jako první krok. A často se to neděje mávnutím kouzelného proutku nebo lusknutím prstů, ale je zatím určitá cesta sebeprožívání, sebepoznávání, kterou když projdeš, tak to opravdu stojí za to. A tam se pak rozevírá prostor pro to další. A tak jako jsem jako první věc zmínila sebepoznání, tak bych jako další věc zmínila sebevzdělávání. A to znamená, že studujeme, že se rozvíjíme, že se snažíme něco dozvědět o sobě, ale i o tom druhém nebo o těch druzích, o druhých lidech. A začneme v kontextu sexuality zkoumat sexualitu.
To sebevzdělávání opět zahrnuje i sebepoznání své vlastní sexuality a pak poznávání partnerovi či partnerčiny sexuality, jejich prožitků, jejich potřeb, jejich zálib. A pak můžeme studovat, co funguje všeobecně. A tady musím říct, že jako společnost my jsme extrémně nedovzdělaní, co se týká sexuality. Naštěstí žijeme v době, kdy informace o sexualitě dostupné jsou. Jsou dostupné ve velkém spektru, takže bohužel se dozvíte i spoustu věcí, které úplně nepotřebujete znát a jsou zavádějící v tom internetovém prostoru, v knižním prostoru, v časovicovém prostoru. Existuje spousta doporučení a rad a ne všechny pro vás musí být užitečné. Ale naštěstí se můžeme dozvídat o sexualitě i v kontextu, v její hloubce, v širších souvislostech. A tady opravdu stojí za to se do tématu vnořit. A za mě, kdybych měla nějak nasměrovat, nestudovat sexualitu jenom na úrovni, jak se líp stimulovat, jak se vzrušit a jak mít lepší orgasmus, ale dovolit si rozšířit to spektrum a zkoumat, jak využít sexualitu pro hluboký prožitek blaženosti, jak využít sexualitu pro prohloubení pouta ve vztahu, pro výživu těla i duše, pro podporu kreativity, pro naplnění našich přání v životě, protože všechny tyto roviny sexualita může skvělým způsobem podpořit. Skutečně je to od dosycení těla, výživy a dosycení duše, podpory vztahu a lásky plného pouta, podpora naší životní energie, našeho zdraví, kreativity a ve výsledku i toho, abychom žili život, který nám dává smysl a naplňovali si své sny, kdy sexualitu můžeme využít i jako nástroj pro manifestaci. Sexualitu můžeme využít i jako nástroj pro léčení, uzdravování těla i duše. No a jak už jsem zmiňovala, pochopitelně i pro podporu lásky plného pouta, když zvolíme ten správný úhel pohledu. A tady chci upozornit, že to není prvoplánové zaměření se na vzrušení. Jako společnost jsme moc nalinkovaní stimulace, vzrušení, orgasmus. Jenže si z toho pak vytváříme tlak na sebe, na partnera, na partnerku. A muži přemýšlí, postaví se mi, nepostaví se mi. Ženy na sebe tlačí, už abych se vzrušila, nejde mi to, asi jsem divná. A to není nic o tom, že by ta žena byla divná, ale že je divný ten kontext, ten rámec, kterému jsme se rozhodli věřit, ale vůbec nedává smysl. Sexualita je mnohem pestřejší téma a je důležité ji vnímat v souvislostech. A když by vás zajímalo dál, jak se vzdělávat, tak za mě v tom prostoru toho, co já nabízím, je to například výcvik Kortač, výcvik celostní smyslné masáže Kortač, což je, já bych řekla, základ, který by měli znát všichni lidi, ale pochopitelně tyto informace vyhledá jenom určitý výsek lidí, kteří se zajímají, chtějí jít víc do hloubky, chtějí lépe poznat sebe, chtějí žít život, kterým dává smysl a tak dále. Ale tam se poznáte sami se sebou mnohem hlouběji a získáte víc sebedůvěry, získáte víc lásky k sobě, získáte hluboké porozumění svému tělu, mužské i ženské sexualitě a v kontextu partnerství, pokud jste na kurzu s partnerem nebo žijete partnerský život, tak vás to pochopitelně obrovským způsobem obohatí, i co se týká partnerské intimity. No a jdeme dál. Já jsem slibovala, že zmíním tři oblasti, které jsou důležité, takže jsme měli jsme to sebepoznání, sebevzdělávání. A znovu chci zdůraznit, že s tím můžeme začít, i když partner nespolupracuje, i když jste třeba s někým, kdo máte pocit, že vás neslyší, nebo že vás odmítá a tak dále, vždycky můžete začít na těchto dvou rovinách.
A pak přichází ta třetí, a to je komunikace. To je, kdy si skutečně potřebujeme sednout s tím druhým a pojmenovat to, co cítíme, co prožíváme, co potřebujeme, nebo co naopak nechceme. A komunikace je obrovským způsobem důležitá, protože nám pomáhá přemosťovat se mezi těmi našimi dvěma světy. A komunikace probíhá jak verbálně, tak ale i neverbálně, skrz doteky, skrz gesta, skrz pohled. A my chceme využít celé to spektrum komunikace. Tedy nejenom to, co je řečeno, ale i to, co je vyjádřeno pohybem těla, pohybem tváře, výrazem tváře, dotekem a jiným způsobem toho tělesného i verbálního nasměrování. Když se budeme bavit o verbální komunikaci, tak je velmi důležité, velmi, velmi, velmi důležité, abychom volili takový způsob komunikace, který je respektující vůči tomu druhému. Což se ne vždy daří, protože když nám někdo šlápne na kuří oko, a když nás někdo zraní, ať už vědomě nebo nevědomě, tak můžeme mít tendenci ho nebo jí obviňovat. Ty to děláš špatně, kvůli tobě se necítím tak dobře, kvůli tobě mi to či ono nevyhovuje a tak dále. Stojí za to dát si práci a říct si oka, co to se mnou dělá, když on či ona něco. Co to se mnou dělá, když mě partnerka odmítne? Co to se mnou dělá, když na mě muž tlačí? Co se mnou dělá, když na mě žena tlačí? Nebo já mám pocit, že na mě tlačí. Ona třeba netlačí, ale já to tak prožívám. A to znamená, že jdeme k sobě. A pak můžeme komunikovat třeba. Cítím se pod tlakem. Cítím se, že ti nemůžu dost dát. Mám pocit, že ti nestačím. A tak dále. Takže tady někdy potřebujeme otevřít tu naši vnitřní pandořinu skřínku, kam se nám nechce moc dívat, protože se mnohdy setkáme s pocity zranitelnosti, s pocity nedostatečnosti a tak dále. Ale to je právě to, co ve výsledku může vytvořit velké pouto porozumění. Když si dovolíme být druhým vidění a vnímaní, i když si nejsme jistí v kráflecích, i když se právě cítíme zranitelně a nejistě. Ale když jdeme do té komunikace z místa té upřímnosti, z té hloubky, tak pokud máme partnera, který v základu je dobrý člověk, který nás má rád, tak na to nepochybně slyší a otevře se mnohem víc, než když mu začneme něco vyčítat, anebo i jenom dávat instrukce, co má dělat. Takže proto velmi doporučuji pojmenovat, jak se mám, co cítím a potom také, co potřebuji a co mi dělá dobře. To znamená, že můžeme partnera či partnerku vést díky tomu, že pojmenujeme, co nás vyživuje, co potřebujeme, co nás sytí. Pochopitelně si teď řeknete, aha, no dobře, a tak já potřebuju mít sex 3x týdně a partnerka chce jednou za měsíc, tak k čemu to je, že jí řeknu, potřebuju 3x týdně. No? Ale můžete si s tím pohrát a podívat se třeba i, co je za tou potřebu. Co to je to 3x týdně? Co mi to dává? A co díky tomu cítím? Zkrátka vstoupit do takové perspektivy v komunikaci, kdy pojmenováváme, co se v nás odehrává, i naše potřeby, aniž bychom toho druhého obviňovali, anebo aniž bychom si něco nárokovali. Jo? My můžeme pojmenovat, co potřebujeme, a přitom ale netlačit na toho druhého, ty mi to musíš dát. Jo? A to pak úplně mění ten způsob komunikace, kdy my jako kdyby sebe dáme v šanc, obeznámíme toho druhého, ale pokud tam není ten nárok, musíš, udělej, tak je ta informace mnohem lépe přijímaná a často je tam mnohem více připravenosti a otevřenosti jít zkoumat společně. A jak už jsem říkala, komunikace je i neverbální a můžeme ji využívat třeba právě v intimním kontaktu tím, že navádíme toho druhého, prosím, tady mi to dělá dobře, tady se mě dotkni a to nás ovšem
vrací na začátek toho kruhu sebepoznání a sebepřijetí. Protože pokud já pořádně nevím, co potřebuju, a pokud ve výsledku sama bojuju s tím, jaká jsem, co cítím a co potřebuju, tak to nebudu umět dost dobře vykomunikovat. Naopak, když dosednu do toho sebepoznání, sebepřijetí, lásky, laskavosti, respektu vůči sobě, tak zcela přirozeně vytvářím prostor, kde mi lásku a respekt bude projevovat i ten druhý, protože já vlastně nečekám nic jiného. Já jsem na to úplně nastavená. A tím vytvářím v tom prostoru takový kontext, kdy skutečně ovlivňuji i neverbálně. Ovlivňuji toho druhého, aby ke mně přistupoval lásky plně a respektu plně. A pokud pochybuješ, tak si jen zkus představit různé lidi nebo typy osobností a určitě objevíš, že tě napadnou lidé, u kterých je pro tebe snadné, nebo víš, že pro někoho jiného je snadné překročit jim hranici, nedodržovat sliby, nedodržovat termíny a tak dále. A u někoho jiného by si to nikdo nedovolil. Prostě je tam obrovský respekt a úcta. A to je jen na základě té aury, kterou ten člověk vyzařuje. A tím sami ovlivňujeme dynamiku v našich interakcích. Vůbec nemusíš pochybovat, že když dosedneš do té láskavosti a vnímavosti vůči sobě a naladíš své tělo na blaženost, na radost, na lásku, takže toho budeš přitahovat mnohem, mnohem víc. Doteky partnera či partnerka začnou být, partnerky či partnera začnou být pozornější a vnímavější. Zjistíš, že se na tebe dokáže mnohem lépe naladit. A když se mu něco nepovede, tak si to nebudeš brát osobně a jenom ho s laskavostí a vnímavostí, něžností nasměruješ. A ten váš společný tanec, ta komunikace, doteky i milování budou mnohem, mnohem, mnohem hladší. Opět, to, co ti říkám, není nějaký můj výmysl. Je to něco, co můžu i zas a znovu pozorovat. Protože provázím i výcviky masáží, kde tuto dynamiku mám přímo před očima a vidím, jak se mění to, co dostáváme, když se změní něco uvnitř nás. Příklad, pokud budu mít špatně nastavený cit pro své hranice, je dost pravděpodobné, že budu zas a znovu zažívat, že mi ostatní překračují hranice. Může to být v úrovni sexuality, mám sex s partnerem, i když nechci, dotýká se mě tak, jak nechci a tak dále. Může to být v jiných oblastech. V práci mi dávají moc úkolů, i když už nemůžu. V domácnosti takzvaně padám na hubu, protože už jsem přetížená. To je všechno otázka hranic. A začíná to tím, že v daném kontextu já sama nevnímám dost dobře své hranice, proto je nedokážu ani dobře komunikovat a vyjadřovat směrem vůči okolí. Ale když si dám tu práci, poznám sebe, poznám, co potřebuji a poznám, co už je na mě moc, tak dokážu mnohem lépe vyjadřovat, vyzařovat a komunikovat, co je pro mě optimální a ostatní se tomu mnohem lépe přizpůsobí. Dokonce, když mám dobře nastavené hranice v sobě, tak se ani nemusím vymezovat verbálně, protože to ostatní vycítí ve většině případů. A nebo ve chvíli, kdy v sobě rozvinu potenciál radosti, blaženosti, rozkoše, tak mnohem lépe začnu přitahovat třeba i doteky od druhého, které mě v tom podporují. A takhle bych mohla pokračovat mnoha, mnoha dalšími příklady. Abych to shrnula. Pro podporu naplňující sexuality ve vztahu doporučuji podívat se na tři oblasti. Sebepoznání. To zahrnuje poznání svých pocitů, respekt vůči sobě, laskavý přístup k sobě,
včetně poznání svého těla a sexuality. Sebevzdělávání, rozvíjení se, poznávání, jak se dotýkat ženy, jak se dotýkat muže, jak dýchat, jak se pohybovat, jak uvolnit své tělo, kam zaměřit svou pozornost, co vizualizovat, jak to udělat, když chceme něco manifestovat, jakým způsobem můžeme léčit tělo i duši díky sexualitě, vzdělávat se v této oblasti. A za třetí, komunikovat. Vyzařovat neverbálně, komunikovat verbálně a bez pocitu nějaké újmy se zkrátka nebát vyjádřit, co potřebuji. A současně si nebrat věci osobně, když to není hned naplněno tak, jak bych si představoval či představovala. Doufám, že vás tohle video inspirovalo a budu moc ráda, když mi napíšete případně do komentářů, co vám to dalo, v čem vás to třeba i překvapilo, nebo naopak, v čem jste cítili, jo, vždyť takhle to přece je, to taky vnímám, taky to tak mám a teď se mi to hezky pojmenovalo. A nebo pokud máte nějaké další otázky, napište mi do komentářů. A pokud jste teď zvědaví a říkáte si, jo, já chci jít dál, o čem to ta Denisa mluvila, podívejte se do kalendáře akcí na náš výcvik Core Touch. A pokud k němu máte otázky, napište mi. Thank you.